mě být, prosím. Ne, prosím, nezabíjej mě. Práce jako každá jiná. A tak od nás nečekaně odešel. Ale Bůh očekává svoje ovečky s otevřenou náručí a takových, jako byl Billy, bude království nebeské. Billy byl dobrým synem, bratrem a přítelem a my všichni na něho budeme vzpomínat v dobrém a budeme se společně modlit za jeho spásu, protože na tomto světě pro všechny vykonal mnoho dobrého. A teď bych chtěl promluvit Billyho přítel, který při něm stál až do posledního okamžiku jeho krátkého života. Pojď, synu. Děkuji vám, otče. Víte, chtěl bych se tu dnes Billymu poklonit a říct mu, že jsem si ho vážil jako vlastního bratra a že jeho smrt je pro mě velkou ztrátou. Co tady? To je tady, on! Jaksi... To je ten parchant, co zabil Johnnyho! Odpráskněte ho! See you in hell. K zemi, otče, já ho zabiju. Čekáme tu na... Nechte mě být. Prosím. Jím. Nechte mě být. Prosím. Nechte mě být. O, to jsem já, synu. Nestřílej, nemám zbraň. Co jsi to udělal, synu? Tolik utrpení pro nic. Bůh je milosrdný, ale tohle je strašlivé. Víš, že vražda je nejtěžší hřích? Já vím, otče.
ale všechno se to semlelo ani nevím jak. Někde se stala chyba. Tolik lidí zemřelo bez důvodu. Tolik toho ještě mohli dokázat. Tihle lidé, otče, byli zločinci, podvodníci a vrahové. Ten, co tady před náma leží, chtěl znásilnit moji dívku. Možná, že Bůh to chtěl právě takhle. Moc lidí bude mít ode dneška snadnější život. Ano, cesty boží vedou někdy podivnými stezkami. Ale co ty? Dokážeš se podívat sám sobě do očí? Máš ruce špinavé od krve. A krev nelze smít jako špína. To já vím, otče. Podívej se okolo sebe. Taková škoda. Budeme muset znovu vysvětit kostel. Všechno je rozstřílené. Co pak se můžu pustit svoje věřící? Co jen budu dělat? Možná by se vám hodilo tohle? Modlete se za mou duši, otče. Budu to potřebovat. To budu, synu. To určitě budu. Mimochodem, otče, ten váš projev nad Billyho rakví. Jsem zvědavej, co na to vaše svědomí. Billy totiž nebyl moc dobrý člověk a na tomhle světě moc dobrýho nevykonal. To už si snad děláte legraci. Jak vám tohle mohlo projít? No, bylo to opravdu drsný. Billyho táta byl radní a samozřejmě začal zuřit. Nejhorší ale bylo, že to byl Morelův spojenec. Bez pomoci mafie by se na svý křeslo nedostal, ale jako radní proti nám samozřejmě začal mobilizovat policii. A tak jsme teď proti sobě měli policii i mafii dohromady. Spojili se proti nám a spolupracovali spolu. To snad ne. Čemu se divíte, prosím vás? Obě strany z toho měly prospěch. Policie si mohla udělat plus za boj proti zločinu a zároveň inkasovat tuční úplatky od Morela, který ho za to nechá na pokoji. A Morelo se mohl za pomoci policie zbavit svého největšího soupeře. Ideální stav. My jsme na tom byli trochu hůř. Salieri zuřil a mě po takových jatkách nebylo zrovna do zpěvu. Začalo se mi zdát, že nic nemá smysl, že bych si měl užít co nejrychlejc a co nejvíc. Dokud to jde, když je to tak jednoduchý, přijít o krk. Možná proto jsme s Paulím začali tak chlastat. No, snad jste se z toho nesesypal. Prostě se z mýho života stal souvislý sled vražd, zločinu a chlastání. Kdyby mi nepomohl Frank, asi by to se mu nedopadlo moc dobře. Bylo to zvláštní, vždycky se ke mně choval odměřeně, ale najednou přišel a chtěl mi pomoct. Mohl bys mě hodit domů, Tommy? Jasně, Franku, nastup si. Tak co, jak jde život, Tommy? No jo, jo, dá se říct, docela to ujde jenom. Ne, vlastně nic. Slyšel jsem, že s Paulem hodně flámujete, začínáte být vyhlášení po celém městě. Asi jo, ale věděl bys o něčem lepším, co mám s prachama dělat? Jestli nechceš skončit jako troska, měl by si najít nějaký, promiň mi ten výraz, smysl života, Tommy. Smysl života? Ty mě chceš poučovat o smyslu života? Už jsem viděl pár dobrých chlapů, který nedokázali ustát problémy a skončili hodně špatně. Minimálně tě oddělá někdo kvůli penězům, ale možná jenom zblbneš a až ti dojdou peníze, zmizej všichni tvoji kamarádi i hezký ženský. Ani Don nemá zájem, aby pro ně dělali alkoholici s třaslavýma rukama. Takoví jenom přidělávají problémy. Nakonec tě zabije tvůj nejlepší přítel a ani nemrkne okem. A co mám podle tebe teda dělat? Seber se. Zkus investovat peníze do nějakého kšeftu. Mohl bych ti dát tip. Přestaň se stýkat s Paulem. Zajdi s Donem někdy v neděli na dosti. Zkus někdy vzít nějakou ženskou do divadla nebo aspoň do kina. Je spoustu věcí, které se dají podniknout. Koho bych se jako měl vzít, Franku? Slušný ženský nestojí u vrahy. Policisté jsou snad vrazi, když dohlížejí na zákony společnosti a zastřelí někoho, kdo je porušuje? Ty dohlížíš na zákony naší věci. Je to to samé, jenom stojíme na opačné straně. Ty nejsi vrah, Tome. Pamatuj si, nikdy nezatahuj obchod do rodiny. To působí jenom trable. Ale já mám takovou ženskou zít, Franku. Myslel jsem, že máš něco s Luigiho dcerou Sárou. Myslím, že je to skvělá ženská, Tome. A ty sám nejlíp víš, jak na tom oni seš. Nechci ublížit nikomu takovýmu, jako je Sára, Franku.
Frank mě jednoho dne řekl, ať se zastaví na večer v baru, že má pro mě nějakou prácičku. Tak jsem tam samozřejmě přišel. Tome, přišla nám zásilka alkoholu z Kanady. Jsou to dvě nákladní auta plní toho nejlepšího pití. Naši přátelé navigovaní samem zastavili nedaleko od hranice na jedné staré farmě a my potřebujeme to zboží dostat sem do města. Posílám tam dva nákladňáky, s jedním pojede Paul. Po tobě chci, aby jel s nima a dal na všechno pozor. Víš, aby všechno proběhlo hladce. Paulín na tebe čeká v našem skladu tady ve městě. Tak si vem od Ralfa auto, zajeď tam a přidej se k němu. Zbraně ti dá Paulí. Dobře, Franku. Tak co pro mě dneska máš, Ralfe? Ahoj, Tome, mám tady jednu novou mašinku. Má 65 koní a když na to dupneš, jede přes 120 za hodinu. Dali si tam novej zámek, ale dá se to tak otevřít. Podívej. Vidíš, je to úplně jednoduchý. Můžeš si vzít tohle auto nebo nějaký starší. Je jak chceš. Díky, Rafe. Ahoj, Tome. Pojedeme na farmu za městem pro dva nákladňáky vynikajícího chlastu. Potřebujem, aby nás bylo víc, kdyby se něco podělalo, ale myslím, že všechno půjde jako po másle. Ty vlastně nebudeš muset skoro nic dělat, jenom dojedeme tam, chlapi naloží nákladňáky a pojedeme zpátky. Taky tam na nás bude čekat sám. Doufám, že všechno nevychlastá, než tam dojedem. Řídit budu já, policajti jsou podmáznutí. Nemusíme mít žádný starosti. Vypadá to, že jsem mohl klidně zůstat doma spát a nic by se nestalo. Přece bych tě nenechal spát, když já musím jít vzhůru. No tak vyrazíme.